Ahoj všichni na komunitě. Možná jste si všimli, že na kanále teď není velká aktivita. Je to kvůli tomu, že nám teď na kanále skončila první série Fortnite filmů a já si uděláme nějakou chvíli pauzu. Strašně se mi hezky kouká na to, jak jsme z těchto špatných grafických filmů dostali na pořádný dobrý filmy. Vždycky je místo na zlepšení. A proto tuhle pauzu využiju na to, aby se zlepšil v editování, anebo aby si našel třeba lepší voice treníry. Takže se v druhé sérii můžete setkat s mnohem lepšími filmy. Takže určitě tedy nekončíme. Naopak se budete moct setkat s mnohem lepšími filmy. CZ Fortnite Cinema končí s první sérií. To jsem nechtěl, to jsem asi dal moc nahlas. No to nevadí,